Čeká vás první zápas s Běloruskem. Jaký je to začínat s neznámým soupeřem, teoreticky? Já tak neřekl, že úplně tak neznámý. Máme určitě od nich nějaký videa a připravíme se na ně. A musíme to brát jako zápas každý jiný. Prostě je to první zápas turnaje, který bývá vždycky hodně těžký kor proti takovým soupeřům a jak říkám, musíme se na to připravit a hrát plný naší síle. A už máte teda plán, s jakou hrou na ně vyrukovat? A tak určitě my chceme hrát pořád tu naši hru a hrát aktivně a jak říkám, musíme se dneska ještě podívat, jak přehrát oslabení přes slovky, aby jsme se na ně pořádně nachystali a zítra do toho půjdeme. A bereš letošní mistrovství světa jako šanci ukázat se před draftem na NHL, přece jen tady bude hodně scoutů? A tak určitě je to vlastně pro všechny hráče stejný, jak kdo tady zahraje, ale já tady nejsem o to, aby se ukazoval nějakým scoutům, já jsem tady o toho, aby jsme uhráli co nejlepší týmový výsledek a takže udělám co nejvíc pro tým. A máte, můžeme říct, těžkou skupinu, je tam Švédsko, Amerika, Rusko, je to výhoda mít tu těžší skupinu? A tak vlastně s každým se dá hrát, takže všechny zápasy budou vyrovnaný a to je mistrovství světa, prostě není to nějaká žádný dlouhodobá soutěž, je to krátkodobý turnaj a může tam rozhodnout každý zápas. A jaký jsou plány na dnešek? Přece dneska jste měli jenom trénink, tak co teď? Tak určitě teďka nějaká regenerace, pak si myslím, budeme nějaký týmový meeting a určitě odpočívat. A budete sledovat večerní zápasy, které se budou hrát? Určitě se podíváme, nevím jestli přijedeme sem, ale myslím, že Slováky dávají v televizi, takže na to se podíváme a určitě je to takový zajímavý, že začínáme druhý den a je to, je, můžeme si, máme vlastně den navíc odpočinku a potřebujeme se pořádně připravit.